Milí studenti, v tuto chvíli přecházíme k dalšímu tématu týkajícího se našich galvanických článků, a sice ke kapacitě a energii uložené v akumulátoru, případně tedy v primárním galvanickém článku. Ať teda uvažujeme primární galvanický článek, anebo častěji akumulátor, tak jde každopádně o elektrochemický zdroj. Z toho vyplývají určitá specifika. Uvědomme si, že pokud máme například dynamo, tak to dynamo je schopno dodávat elektrický výkon do obvodu prakticky neomezenou dobu, po celou dobu, co ho budu mechanicky pohánět. Budu-li to dynamo mechanicky pohánět nějakým vnějším motorem, turbinou, no tak po tu dobu, co bude tedy to dynamo v chodu, bude schopno dodávat výkon a konat práci. U akumulátorů to je ale jinak. Tyto zdroje, jak jsem už říkal, jsou elektrochemické a uvnitř se řídí naprosto odlišnými zákony než to naše dynamo. Tyto zákony formuloval v roce 1833 anglický fyzik Faraday. Vy je asi neznáte a myslím si, že nejsou ani obsahem učiva střední průmyslové školy. Jsou ale velmi zajímavé. Pro nás je velmi zajímavý první Faradayův zákon, který říká, že hmotnost jakékoliv látky, asi by šlo spíše o kovy v našem případě, to znamená hmotnost kovu, vyloučeného na elektrodě toho elektrochemického zdroje, nebo naopak rozpuštěného z té elektrody, je přímo úměrná náboji, který tou elektrodou, respektive tím článkem projde. Zde máme nějakou konstantu úměry A. Tuto konstantu úměry A dále zkoumá takzvaný druhý Faradayův zákon. My se jím zabývat nebudeme. Dokonce ani se nemusíte tyto Faradayovy zákony elektrolýzy učit. Je to skutečně jenom pro studenty, kteří mají o elektrotechniku zájem. Ale pokusme se z něj odvodit nějaký závěr. Jestliže mám akumulátor, tak vlastně jsem omezený množstvím té aktivní látky na elektrodě. Mám určité množství té látky a z toho prvního Faradayova zákona tedy vyplývá, že akumulátor od úplného nabití do úplného vybití je schopen dodat pouze určitý náboj. Potom se ta aktivní látka vyčerpá z té dané elektrody a akumulátor můžu považovat za vybitý, no a nechci-li ho zničit, tak ho musím tedy v mnoha případech neprodleně nabít. Takže závěr vyplývající z prvního Faradayova zákona elektrolýzy je jasný. Akumulátor je schopen dodat pouze určitý náboj, do úplného vybití náboj Q. Tak. My v elektrotechnice pro tento náboj používáme takový zvláštní výraz. Je to kapacita akumulátoru. Čili tento náboj Q budeme dále ve shodě s technickou literaturou značit písmenkem C a to má význam takzvané kapacity akumulátoru. Milí studenti, prosím, v žádném případě si kapacitu akumulátoru nepleťte s kapacitou kondenzátoru. Jde o dvě naprosto odlišné věci. Časem se dozvíte, že existuje kapacita kondenzátoru, jejíž jednotkou je farad, ale tady vidíme, že vlastně kapacita akumulátoru má význam náboje, který ten daný akumulátor dodá do obvodu od úplného nabití do úplného vybití. Tak, vidíme tedy, že kapacitou akumulátoru, že jednotka této kapacity bude kulomb. Jde skutečně o náboj. Takže tuto kapacitu akumulátoru dále budu značit C, můžeme vyjádřit tedy v kulombech
A kulomby jsou ampér sekundy. Takže jednotka toho C, pardon, teď jsem asi prohodil ty závorky, jednotka této kapacity je kulomb, tady bych opět psal C, ale já to raději rozepíšu ampér sekunda. Tak, sekunda je poměrně krátká doba. Vy ze zkušenosti víte, že naše akumulátory musí vydržet mnohem déle než jednotky sekund. Řada zařízení se napájí minuty, hodiny, dokonce dny. Takže v praxi používáme technicky jaksi lepší jednotky a to jsou ampér hodiny. A vlastně takovou technicky používanou jednotkou je tedy ampér hodina. Odpovídá to tedy ampér krát 3600 sekund, čili je to 3600 ampér sekund, což je 3600 kulombů. Kapacita akumulátoru je jedním z velmi důležitých údajů, se kterým se setkáte, ale pozor, nejde to o údaj jediný. Takže uvedu tady příklad na kapacitu. Akumulátor má kapacitu 2,6 ampér hodin. Určete dobu, po níž může napájet žárovku jednu s odběrem žádná celá 13 ampér. Tak, máme velmi jednoduchou třeba kapesní svítilnu, zde napájíme akumulátorem, o něm víme, že má kapacitu 2,6 ampér hodin, tady připojíme naši žárovku, žárovkou teče proud, respektive akumulátorem teče proud, žádná celá 13 ampér. Všimněte si, že tady je rozhodující ten proud tekoucí akumulátorem, že ano, ta žárovka je tady skutečně jenom jako zátěž. No a ptáme se, jak dlouho nám tato žárovka bude svítit. Takže asi by neměl být problém vypočítat z toho, co jsme už vysvětlili. Kapacita je vlastně náboj, který ten akumulátor dodá od úplného nabití do úplného vybití. Pouze se v tomto případě značí písmenkem C. My už známe vzorec pro náboj, naštěstí ze začátku roku, takže my víme, že Q se rovná I krát T, ale teďko se bavíme tedy o akumulátorech, takže já toto Q takhle červeně škrtnu, ne proto, že by to bylo špatně, ale nahradím ho písmenkem C, protože u akumulátorů zpravidla pro kapacitu používáme tento symbol C. Bude se to opět rovnat součinu I krát T, ale tentokrát se podívejme na jednotky. Jak jsem už říkal, tak ta kapacita je udaná v ampér hodinách. Takže tady máme ampér hodiny, proud je ampér a čas jsou v tomto případě hodiny. Vzdáleně se to podobá vlastně vyjadřování energie ve watt hodinách a kilowatt hodinách, pouze tady máme tedy ampér hodiny na místě kapacity, ampéry na místě proudu a pozor, na místě času nejsou sekundy, ale jsou tady hodiny. Tak, teď si myslím, že už je to velmi jednoduché. Vyjádříme čas jakožto poměr kapacity a proudu, takže dostáváme, že to je v našem případě 2,6 lomeno žádná celá 13. Ale pozor, ne sekund, ale hodin. Zde pracujeme s ampér hodinami a je to tedy 20 hodin. Takže můj akumulátor o kapacitě 2,6 ampér hodin bude
20 hodin napájet tuto žárovku s proudovým odběrem žádná celá 13 ampér, poté se akumulátor vybije, jelikož už nebudou další aktivní látky na elektrodě, tak žárovka samozřejmě zhasne a já ten akumulátor bych měl neprodleně nabít. V řadě akumulátorů samozřejmě dlouhodobé vybití vadí a můžete je poškodit. Takovým velmi citlivým je například akumulátor olověný. Pokud byste ho nechali dlouhodobě vybitý, tak se poškodí ty jeho elektrody a je nenávratně tedy zničený. Všimněte si, že když dám například žárovku s desetinásobným proudovým odběrem, takže tady jsem vyměnil žárovku za typ, který odebírá 1,3 ampér, tak velmi jednoduchou úvahou přijdu na to, že ta žárovka bude svítit desetinovou dobu, tady bych tedy dělil 1,3 a přišel bych na to, že žárovka bude svítit 2 hodiny. Takže v skutku akumulátor je schopen vlastně dodat do toho obvodu pouze určitý omezený náboj a tento náboj má právě význam jeho kapacity. Podívejme se na další věc a tou je energie uložená v akumulátoru. Ta je, prosím vás, velmi důležitá, protože od ní se odvíjí právě doba činnosti nějakého napájeného zařízení a podívejme se, jak tuto energii tedy určíme. Myslím si, že velkou většinu věcí už známe. Akumulátor je tedy zdroj, u kterého budu mlčky předpokládat, že má konstantní napětí. Určitě se tady zeptáte, zdali jde o napětí vnitřní nebo svorkové. A určitě mi namítnete, že během vybíjení se to napětí akumulátoru mění. On se nevybíjí třeba úplně do nuly, ale pokud budu vybíjet například litium-iontový akumulátor, tak jeho vybíjecí křivka vypadá takto. Plně nabitý bude mít 4,2 V na prázdno a úplně vybitý musím odpojit, pokud má třeba 3,2 V. Čím hlouběji ho budu vybíjet, tím více ho budu také ničit. Prosím vás, existuje opět taková dohoda. Zde bereme jakési dohodnuté jmenovité napětí toho akumulátoru. To znamená, při výpočtu energie počítáme s tím, jako by ten akumulátor po celou dobu vybíjení dával takovéto konstantní napětí, které najdeme mezi tou horní a spodní hranicí a v případě litiového akumulátoru se bere hodnota například 3,6 V. Takže v rozporu s realitou uvažujeme, že ten akumulátor má konstantní napětí mezi svorkami a teďko zde připojíme zátěž, třeba tu naši žárovku nebo můj oblíbený elektromotor a podívejme se, jakou práci ten akumulátor dodá. Takže opět jdeme do prvního ročníku základu elektrotechniky, do prvního měsíce studia jsem chtěl říct. Práce je rovna součinu náboje a napětí. Tady jsou jednotky základní, džauly, kulomby, volty. Jenomže my jsme tento náboj dodaný akumulátorem od úplného nabití do úplného vybití značili jeho kapacitou. Ta už je tedy v ampér hodinách, takže místo kulombů tady budu psát ampér hodiny. Napětí nechám ve voltech. A všimněte si, že součin ampér krát volt mi dá watt a vyjde mi tedy práce dodaná tím akumulátorem od úplného nabití do úplného vybití ve watt hodinách. A toto je, prosím pěkně, velmi důležitý vztah, který se udává u akumulátorových baterií. To znamená, maximální energie uložená do akumulátoru nebo akumulátorové baterie je daná součinem kapacity té akumulátorové baterie a jakéhosi dohodnutého jmenovitého napětí, u kterého uvažujeme, jako by bylo konstantní po celou dobu vybíjení.
Tento vzorec platí přibližně, je zde celá řada omezení, ale velmi často se tato hodnota udává právě na ty baterie. Milí studenti, pokud máte notebooky, jinou elektroniku, nebo máte moje oblíbené elektrokolo, podívejte se prosím na tu baterii a zkuste najít právě údaj o té energii uložené v této baterii. Tak, děkuji vám za pozornost.